Это кофичку бирада. Это кофичку. Ну, так делаем кофичку. Наздор, маленькая. Byly výměnou, tam jsem zase dokonce 10 dětí. Tak a tož? No, ale ne. Ty jsi švap. Bylo těžce douchala jako. Vypál. Ježíš, tak promiň. Tady napustím ty vany. Masti ho! Tady napustím ti vanu. Běž, táhni. Já ti dám, že na tebe vždycky budu čekat 2 hodiny. 3, 4. Já s tím neumím, s tady těma blbostma. Já na tebe nebudu furt čekat, ty vole, 2 hodiny, když někam jdem. Tak tohle ti říkám horší, jak ten had, co měla v posteli. Pro ní teda aspoň. Vana! Budeš to mít studený? Oh. Ne, to jsi neudělala. To jsi neudělala. Jak já jsem říkal, že vody tam nepiju už. Ne. Tak pustíš mi novou vanu. Si koupit vanu, aspoň ti to nebude tak líto. Jak chceš, viď? Děkuji. No to víš, jo. Děkuji. Ty vole, to jsou věci, které dostávám k narozeninám. Díky. Hej! Tohle až, se nechtějí. Ještě to chyteš do voka. Dívej. Otevři voka. Otevři voka, co nejvíc umíš. Já! Dobrý den. Třeba zeptám se liháč nějaký. Kde pak nám tady chrupká? Hm? Máš nějaký botebe kolem baráku? Vůbec napadne. Jsi docela taky nějaký. Ne? Stočíš. Ty dneska vypadáš, lásko, jak šulin. Nejsi první. Prostě. Čau. To se mě budíká na jedničku. Vůbec neměl. Tak co, Roxy, uděláme si z mamky trošku srandu? Uděláme si z ní srandu? Jestli jo, tak dej pac. Dej pac. Tak jo, tak uděláme. Tak uděláme. Ona bude mít určitě radost. No jo. No čau, prosím tě, hele, já jsem byl teďka s Roxy venku a prostě vodítko se mi nějak to a no prostě ji nemůžu najít, ona odběhla někam do lesa a teď ji tady hledám, protože tu hodinu je dement. Asi... Jak je to dlouho? Nevím, asi půl hodiny. Ty vole, hádám! No, to je další věc, no. A já nevím, já prostě, já už jsem říkal i tady sousedovi, jestli by mě šel pomoct a nevím prostě, co mám dělat. To prdele, Miru, ne, to prdele, nechci hledat. Ale já za to nemůžu, chápeš? Já jsem za to nemohl. Já nevím, asi přijeď a pojď nám pomoct hledat. A jako vůbec jako neslyšíš, že já nevím, že by třeba někde štěkala nebo něco? Ne, říkám, že už jí hledám půl hodiny. Ne, Miru, ne. No. Kecáš? No nekecám, ježišmarja, tak tohle trošku blbý vtip, ne? Takže řekni šéfoj, prosím tě, ať tě třeba na hoďku to ne, pustí. Jasně, tady mám teďka akci. No. Nemůžu odjet, chápeš? No tak já jdu hledat, ty vole, nebo já nevím, co mám dělat. No tak já jdu hledat. Dej mi hnedka vědět. Vole, tam povolej se mnou a běž. Teď prdeli. Roxy! Roxy, no! Dobrý, nehle, já přijedu nějak. No, tak si to nějak zařiď. Ne, dobrý, ale čau. Já za to nemůžu. No, jasně, čau. Ty vole. Pojď ke mně, pojď. Pojď sem, já ti takhle počkej chvíli. Počkej, tak to vezmu a tady nám takhle na mamku vybavneme, jo. Vybavneme na ní. Vybavneme na ní, Roxu. Miru, ne! Překlápko! Já jsem prdel! Roxu! Jsi posrala, ne? Lásko, máš si nějak zubickou bombu? Co to je? Kivy. Ty se poca! Fuj! Fuj! Ježíš Maria! Tak je to zdravý. Hej, ale budu bolcet jenom tu kivy. Jakože vůně jsem cítil kivy. A pak ty hovna. A co je tohle jako? Kdo to bude uklízet? Tak kdo za to může, ty? Ne, dělej. Ne.